Ahoj, Romane. A Zuzko. Já tě vítám u srpnového natáčení. Dnes to bude asi bez dlouhých úvodů. Otázka je na snadě. Máme za sebou poměrně velký propad na začátku tohoto měsíce. Co konkrétně se stalo? Troufám si tvrdit, že je to asi nejdůležitější událost v těchto letních měsících, tedy za červenec a srpen. Konkrétně šlo o to, že 2. srpna americká ekonomika reportovala data o nezaměstnanosti, která skončila zhruba o 20 bodů hůře než Trh očekával. Trh si tuto informaci přeložil jako určitou možnost recese a samozřejmě trhy nějakým způsobem zachvátila dočasně panika. To bylo vidět obecně na akciových trzích, které šly mimořádně hodně dolů. Řeknu například v Japonsku. Byl pokles výrazný a vůbec nejvýraznější, zhruba od, jednodenní pokles tedy od roku 1987. Ten pokles navazoval vlastně i ten další den, tedy v pondělí, kdy to zejména táhly ty velké společnosti jako Nvidia. Mhm. Nutno podotknout, že trh nejenom, že si to přeložil jako možnost určité recese, ale taky byl nabourán dočasně ten koncenzus o tom někém přistání, o co vlastně jde, jenom připomenu snižování míry inflace na, směrem k cíli centrální banky uhum. při nerecesi, respektive při nespadnutí do recese. Romane, ty jsi k tomu napsal poměrně uh, dlouhý článek, tak můžeme posluchače na něj odkázat. Vlastně vysí, vysí na našem webu, tam je vlastně popsáno více těch věcí, které vedly k tomu, co se stalo. Každopádně jaká je situace nyní? Uh, jednalo se de facto, nyní si to můžeme zhodnotit, o uh, dočasnou korekci prakticky. Uhum. Pokud jste odjeli na nějakou dobu na dovolenou, koukáte na to, jak máte portfolio. Například v červenci jste se dívali a podíváte se teď, tak to ani příliš nepoznáte. Mm -hmm. Prakticky ty trhy začaly hned v následujících dnech umazávat ty ztráty. Mm -hmm. Nemůžu říct, že by je úplně smazaly, ale postupně každých dnech šly trhy výše a výše. a Prakticky se pohybujeme ve velmi solidních zhodnocení za tento rok. Opět připomenu, že v Japonsku jsme přes 10% stále, kdy i přes ten enormní pokles, tak hned následující den prakticky zase bylo plus 10% nahoru. V Americe se pohybujeme stále od začátku roku ve velmi, ve, ve velmi hezkém zhodnocení, takže mm -hmm. můžeme říct, že je to prakticky zpět. Možná trošku osobní otázka, tebe tento pokles překvapil. Já navazuji na to, že my už se tady vlastně v posledních natáčeních o těchto vůzovkách hrozbách bavíme, tak by mě zajímal tvůj osobní názor. Já jsem osobně byl mírně překvapen, jelikož jsem nějaké zpomalení a to hlavně v americké ekonomice očekával, byť zdůrazněji, že neočekávám příliš recesi, ale zpomalení jsem očekával, proč máte tady po delší dobu vysoké úrokové sazby a to, ať chcete nebo ne, tak dříve či později se bude propisovat do reálné ekonomiky. A čím je držíte déle, při snižující se míře inflace, tím více působí ty sazby restriktivněji a ten dopad do té reálné ekonomiky je větší. Tudíž já jsem takový vývoj očekával. Je vidět, že trhy jsou poměrně nervózní hmm. a, a zareagovali takto, ale je vidět, že i ten trh obecně se poměrně rychle vrátil. To znamená, šlo nějaké vystrašení. Když se podívám i na jiná data z americké ekonomiky, tak ne, není tam až takový důvod k a řekněme si, že 4,3% nezaměstnanosti není, není jako žádná tragédie. Propsalo se toto nějak do našich strategií? My jsme na tuto situaci nereagovali, jsme dlouhodobě nastaveni mírně defenzivně. V Americe jsme výrazně podvážení takže my jsme na toto nereagovali. Nutno podotknout, vždy máme portfolio nastaveno středně době až dlouhodobě a toto v tomto případě se jednalo z našeho pohledu pouze o krátkodobou korekci, která mimo jiné dle nás je i žádoucí. Jelikož když se podíváme na ocenění společnosti očekávání ohledně budoucích zisků, tak jsou už značně, značně přehnaná. Tak to bylo k tomu ve stručnosti asi všechno. Každopádně pojďme otočit list a podívat se na trhy, které jak dopadly v červenci. Konkrétně by mě zajímal náš aktiv Invest Dynamický a Martinův fond na akcie Nové Evropy. Dobře, já asi na začátek zmíním takový rychlý vývoj v tom červenci. Samozřejmě tím, že v srpnu proběhla tato korekce a všechno už je jinak, ale jenom proto, aby bylo vidět, co bylo vlastně za tou výkonností. Zjednodušeně po celém světě korigovali směrem dolů spíše ty technologické společnosti, ať už na rozvíjících se trzích, tak či, tak, či na rozvinutých. Aktiv Invest dynamický dosáhl zhodnocení přes 2%, o něco lepší než benchmark. Od začátku roku je téměř 10%. Portfoliu se zejména dařilo americkým small capům, kterým věříme. Máme je poměrně značně zastoupeny, tady bych řekl takový hezký příklad, trhy obecně očekávají snižování sazeb. Respektive v červenci očekávali snižování sazeb, to se promítalo na výnosových měnách, které klesaly. To samozřejmě pro americké společnosti s malou kapitalizací je velice pozitivní, mm -hmm. jak se často financují, to znamená snížení nákladů a podobně. A toto snižování sazeb je vnímáno na akciových trzích spíše pozitivně. Na druhé straně situace, která proběhla na začátku srpna, tak znamená také výnosy směrem dolů, ale je tady nějaký strach z ekonomického zpomalení, což zase negativně dopadá do zisku, a tam zase ten dopad na akcie je spíše negativní. Hmm. Takže aktivinuje dynamický poměrně solidní výkonnost. My jsme tady podváženi v Americe, ale ty fondy získali více, jelikož nejsme tam příliš v těch technologických titulech. Mm -hmm. Spíše v těch levnějších a v těch small capech. Levnějších, defenzivnějších. Mm -hmm. Máme i výsledkovou sezónu aktuálně probíhající. Mm -hmm. A probíhají V srpnu například NVIDIA bude 28. srpna mm -hmm. reportovat výsledky a ty výsledky nejsou úplně tak jednoznačné ve smyslu, jsou občas pod očekávání, nejsou tak pozitivně překvapivá, jako v minulých měsících. Mm -hmm. Ještě k Martinovu fondu koncek Invest akcie Nové Evropy, ten, ten, tentokrát v červenci zaostával za měsícem, pardon, za svým srdnávacím indexem, mm -hmm. od začátku roku je však přes 15%, ještě uvedu hodnotu i po těchto propadech, protože samozřejmě ten středoevropský evropský region nějaké zakolísání v zámoří, či jinde samozřejmě reflektuje také, mm -hmm. uh, tak jsme pořád na stále krásné výkonnosti, něco okolo 12% ze začátku roku. Mm -hmm. uh, proč ta výkonnost v červenci byla o něco horší? Zejména polský trh skončil mm -hmm. minus mm -hmm. 5%. Které máme hodně nadvážené. Jsme tam takže, že se to. aktuálně. Mm -hmm. I v Rumunsku ta výkonnost zde mm -hmm. byla zhruba plus 2%, ale například v České republice ta výkonnost byla mnohem lepší, mm -hmm. mnohem 4%. Vždy se díváme na, ten, na tu výkonnost z toho dalšího hlediska a od začátku roku je stále Martin se svým fondem nad srovnávacím indexem. Mm -hmm. Romane, ta velká volatilita a obecně vyšší citlivost se propisuje i do dluhopisových trhů, tak pojďme možná k těm dluhopisovým trhům, jak ty si vedli. A konkrétně mě zajímá náš Consec Invest dluhopisový a vysoce uročené dluhopisy, protože na jednu stranu Consec Invest dluhopisový jsem koukala, že ten poslední měsíc si vůči svému benchmarku nevedl úplně nejlépe. Ale na druhé straně vysoce vročené dluhopisy pokračují ve své krasu jízdě. Tak pojď nám říct trošku víc k těm uh -huh. fondům a obecně k dluhopisovým trhům. Poslední tři měsíce vidíme stejný vývoj na trhu dluhopisů. Je to postupný růst cen dluhopisů, respektive pokles těch výnosových uh -huh. měr. Je to dáno očekáváním právě těch bank, co jsem zmiňoval v úvodu, že budou centrální banky postupně snižovat sazby tady záleží, jak moc, jsme, jak moc jste citliví na tuto změnu úrokové sazby. Naše citlivost u fondu konce Invest dlouhopisovém je výrazně nižší než u 17. indexu, proto za poslední měsíc ten výsledek byl horší. Od začátku roku jsme však o necelé procento stále lepší. Já bych chtěl zdůraznit, že vždy se díváme na tu investici v rámci delšího časového rámce, buď od začátku roku, rok, či tři roky na ten investiční horizont. A tady jsme prakticky na všech investičních horizontech. Jsme lepší. I než od založení jsme lepší než ten srovnávací index. Když se podíváme na graf vývoje srovnáváme si ho s benchmarkem, což můžete vidět například ve fact fondu, mm -hmm. tak je mnohem méně volatilní, tedy méně rozkolísaný, je to stabilnější, což určitě pro dluhopisového investora či konzervativnějšího investora je zásadní, je zásadní mm -hmm. pozitivnější. A zmínil bych opět tady ten rok 2022, kdy právě ta aktivní zpráva přinesla téměř procento plus při uh, srovnání s benchmarkem, který mm -hmm. byl více než 10% ve výkonnosti v záporu. Mm -hmm. Takže Určitě ta aktivní zpráva v dobách vysoké volatility je o to důležitější, ať už na akciových fondech, tak i na těch dluhopisových. Mm -hmm. e, ještě ten fond vysoce úročené dluhopisy. Pojďme se podívat, jak dopadl. Tady rizikové prémie obecně klesaly. Opět připsal přes 0,6 pozitivního zhodnocení za měsíc červenec od začátku roku je přes 6 mm -hmm. A na té průměrné roční výkonnosti. Za poslední tři roky je už téměř bez nějakých 23 bodů, je už téměř na 8% každý rok, takže opět, jak si zmínila, fond pokračuje ve své krasojízdě. Ten trh vypadá z našeho pohledu stále poměrně dobře a ten, kdo chce být v delším investičním horizontu, zároveň tam mít dluhopisy, je to, to je určitě skvělá varianta i pro tu nekorelovanost, tedy ne takového provázání se zbytkem trhu. Mm -hmm. Romana, já jsem dneska všechny své otázky už vyčerpala, je něco, co bys ještě chtěl říct za sebe? Asi něco to bylo nejzásadnější, uvidíme, co nám přinese konec tohoto měsíce, to si ovšem povíme v příští měsíci, v září, kdy budeme se opět natáčet. Mm -hmm. Já ještě jednou doporučím tvůj článek, který opravdu všechno pěkně popisuje a budu se těšit příští měsíc, ahoj. Děkuji za otázky, přeji hezký zbytek, prázdněn tobě i divákům a ahoj.